přiletěli jsme včera večer, jsme přiletěli v 9 hodin do Prahy a vyzvedl jsem rodinu, nebo to mě vyzvedla na letišti a cestovali jsme sem, přijeli jsme sem asi po 12. hodině, takže nějaký čas na vyspání jsem měl. Jsem měl těžký, dva zápasy ve dvou dnech, ale cítil jsem se docela dobře dneska a jsem rád, že jsme vyhráli. 50 minut jsme hráli dobře, pak jsme začali jsme strašně bránit a dělali jsme chyby u nás ve třetině, oni nám dali dva góly, což bychom neměli dovolit, nemělo by se nám to stávat, ale naštěstí jsme to ubránili a vyhráli jsme tady ten zápas, protože jsme potřebovali tady ty tři góly. Tak teďka dostaneme nějaký dny volna a odpočineme si trošku od toho hokej. Vlastně od začátku sezóny je to náročný, hraje se obden, cestování do toho, takže není to vůbec jednoduchý, takže nějaký dny volna a potom dobře potrénujeme a připravíme se na ty domácí zápasy tady. Yeah, I think it was nice to get a little bit of a rest, first of all, just because we were playing, you know, every other day, and with the new coach, we didn't get to practice all that much, so it's good to get some practices in, kind of get some systems down, do a little conditioning, and it seemed like we were ready right off the bat today in today's game. Yeah, no, I think we had a good first period. You know, it's nice that we could score the first goal. And trying to build on that lead, we built on it. It's tough to give up those two goals late, but we found a way to win. And I think a lot of guys had good nights. You know, all forward lines were going, and goalie was great. You know, D were solid, so it was a good effort for us tonight. I don't have any plans yet. We just found out that we got 2 days off, so I don't know if we'll go venture out somewhere close by or stay in Bratislava. I think either or will be good, and it'll be nice to get some rest and get back to practice later in the week.